Děkuji za úvod. Jak už bylo řečeno, tak jsem tady dneska díky tomu, že jsem autorka šťastného blogu, ve kterém testuju nejrůznější způsoby, jak být šťastnější v každodenním životě. A na začátek bych vám ráda vyprávěla o tom, o momentu, který mě vůbec přivedl k tomu, že jsem ten blog začala psát a který způsobil, že jsem začala v tomhle smyslu přemýšlet o štěstí. Bylo to před víc než 2 lety na podzim, když jsem se vracela z práce, bylo ošklivo. Já jsem po cestě ještě vyzvedla ze školky a ze školy svoje 2 dcery a měla jsem opravdu ale hodně mizernou náladu. Tlačily mě boty, měla jsem těžkou tašku takhle přes rameno, ze které mi ještě vypadával cvičební úbor mojí dcery, takže jsem ho tak občas jako sbírala z chodníku a do prstů se mi zařezávaly ucha igelitky nacpané nákupem. Prostě cítila jsem se blbě a nepřála jsem si nic jiného, než už být doma, mít tu cestu za sebou, odhodit ty tašky a zout si ty boty a mít to zkrátka z krku. No a když jsme u nás na Žižkově vystupovali z tramvaje 9, úplně nečekaně se mi stalo, že jsem zahlédla svůj odraz ve výloze vietnamského zelinářství. Já nevím, jestli znáte ten pocit, když se nečekaně uvidíte v zrcadle. Nemyslím třeba v koupelně, když víte, že tam to zrcadlo je, ale když se uvidíte tak, že to nečekáte, takže nestihnete zaujmout ten postoj nebo výraz, který míváme před zrcadlem. A to přesně se mi v tu chvíli stalo, takže jsem se uviděla doopravdy tak, jak jsem v tu chvíli vypadala. A úplně nejvíc mě šokoval můj výraz v obličeji. Byl to takový ten podrážděný, naštvaný výraz, který má na ulici spousta lidí a vy je vidíte a říkáte si, proč jsou tak naštvaní, proč se takhle tváří. No tak přesně takhle jsem se v tu chvíli tvářila já. A když jsem se tak uviděla, tak jsem si řekla, aha, a kolik času denně třeba trávím s tímhle výrazem v obličeji a nevím o tom. A jak často mě takhle vidí moje děti nebo moji známí. A zároveň jsem začala přemýšlet o tom, že ten okamžik, ta chvíle, kdy jedu domů tramvají z práce, není vlastně jenom nějaká černá díra v tom dnu, nějaký čas mezi časem stráveným v práci a časem stráveným doma. Je to taky kus mého života, stejně jako jiné banální okamžiky, třeba když čekám, až se mi začne vařit voda ve varné konvici, nebo když stojím ve frontě v samoobsluze, nebo dělám svým dětem svačinu, nebo pak tu svačinu s plesnivělou zase vyhazuju, tak to jsou momenty, které vlastně mi připadají nedůležité a tak jako je už je chci mít za sebou, chci je tak trochu odfláknout, abych už mohla být někde jinde, ale vlastně, když to sečtu, tak je to mnoho hodin týdně a je to vlastně opravdu velký kus života, kterým trávím tím, že už chci být někde jinde, než tam, kde právě jsem. Když o svém životě přemýšlím z velkého nadhledu, jako o celku, tak si připadám jako vlastně hodně šťastný člověk, protože mám ráda svého muže a mám 2 úžasné děti, dělám práci, která mě baví, líbí se mi místo, kde bydlíme. Můj život se mi zkrátka líbí, ale přesto velkou jeho část, jednotlivé okamžiky trávím tím, že jsem
podrážděná, naštvaná, nebo se nudím, nebo chci zkrátka už být někde jinde, protože tam to bude lepší než tam, kde jsem právě teď. V tomhle smyslu mě velmi zaujala jedna statistika OSN, na kterou jsem narazila loni na jaře. Já obecně nemám moc ráda takové ty žebříčky nejšťastnějších zemí světa, protože moc nerozumím tomu, jak se to vlastně měří a nechápu, proč vždycky vyhraje zrovna Dánsko. Ale tahle zpráva, jmenovalo se to zpráva o štěstí světa, se mi líbila, protože se skládala z několika různých způsobů hodnocení toho štěstí v jednotlivých zemích. V jednom z těch žebříčků měli lidé zhodnotit svůj život jako celek, měli říct, jak se jim líbí jejich život celkově. A v tom se Česká republika umístila docela slušně, na 38. místě ze 150. Slovensko bylo třeba poměrně daleko za námi na 51. místě, takže jsem si říkala, to je docela dobrý, proč ne? Ale potom tam byl jiný žebříček, kde ti obyvatelé jednotlivých zemí odpovídali na otázku, jak jste se měli včera, jak šťastní jste byli včera. A tam mě ten výsledek úplně šokoval, protože Česko tam bylo na 135. místě ze 150. Před námi byly takové ty země, které zažily skutečné utrpení, jako Haiti, Somálsko, Sierra Leone, Rwanda. Ti všichni byli před námi. Za námi bylo několik republik bývalého Sovětského svazu, Bulharsko, Rumunsko, Kongo a na posledním místě Togo. Takže v Togu se lidi včera měli opravdu mizerně, ale u nás to nebylo zjevně o moc lepší. Tak tahle statistika mě zasáhla právě proto, že tak přesně korespondovala s mým osobním pocitem, že vlastně se svým životem jsem spokojená, ale přitom velkou část toho života trávím tím, že jsem nespokojená. To mě přivedlo také k přemýšlení o tom, že věci, které dělám každý den, jsou pro můj pocit štěstí důležitější než věci zdánlivě velké a významné, které ale dělám občas, jenom zřídka. Tak například jednou za rok rozbalujeme dárky pod stromečkem, jednou za rok přemluvím svého muže, aby jsme šli spolu na večeři, jednou za dva roky jedeme třeba na dovolenou k moři a jednou za tři roky jdeme na balet do Národního divadla a i když všechny tyhle zážitky jsou mi drahé a dělají mi obrovskou radost, tak pro ten každodenní pocit pohody a štěstí vlastně nejsou tak významné jako to, jestli mám každý den na sobě boty, které mě netlačí, jestli si ráno stihnu vypít čaj, nebo jestli stihnu vyzvednout svoje děti z družiny tak, aby tam nebyly úplně poslední a třeba se s nimi ještě po cestě domů zastavit na hřišti. Tak tady ty momenty jsou vlastně si myslím pro většinu našeho života více určující než ty věci, které se nám zdají velké a na které se třeba dlouho předem těšíme. Myslím si dokonce, že právě tady ty drobné každodenní rutiny bychom měli brát v úvahu, i když se rozhodujeme v takových věcech, jako je třeba výběr bydlení. Já jsem narazila na nizozemský výzkum, který tvrdí, že když se lidé rozhodují mezi tím, jestli si pořídit velký dům někde kus za městem nebo třeba menší, skromnější bydlení ve městě, tak právě přeceňují vliv těch zážitků, které se jim dějí jednou za rok. Říkají si, o Vánocích k nám přijede babička s dědečkem a musíme je někam uložit. Budou k nám jezdit kamarádi na večírky, uspořádáme třeba svým dětem zahradní slavnost, nebo možná budeme mít ještě jedno dítě a budeme potřebovat ještě jeden ten dětský pokoj. A čím víc takhle přemýšlejí, tak tím rozumnější a správnější se jim vlastně zdá ta volba toho domu za městem, ale zároveň nedocenují to, co dělají každý den,
A to, co pro ně bude znamenat třeba, že budou muset dojíždět do zaměstnání. A příliš neberou v úvahu to, že třeba ta babička s dědou za nimi přijedou na návštěvu dvakrát za rok, ale v té koloně na D1 nebo na jiné silnici se budou do práce a z práce sunout dvakrát za den. A to si myslím, že je tak velký zásah do životní pohody, že to málo co může vyvážit. Dokonce podle jednoho zase švýcarského výzkumu švýcarských ekonomů, člověk, který dojíždí do práce hodinu denně, tak by musel vydělávat o 40% víc, než ten, kdo chodí do práce pěšky a má to kousek, aby byl stejně šťastný, aby mu to vyvážilo to nepohodlí. Když mluvím o těch drobných každodenních radostech, tak bych chtěla podotknout, že mám docela špatnou zkušenost s takovým tím udělat si radost, jak se někdy doporučuje v článcích pro ženy, když máte špatný den, napuste si vanu s pěnou a zapalte si vonou svíčku, snězte čokoládu a jděte si koupit něco na sebe, tak pokud to můžu soudit podle vlastní zkušenosti, tak když sním tu čokoládu, tak se cítím ještě hůř než předtím, protože si připadám tlustá. A když si koupím něco na sebe a pak si to doma vyzkouším, tak se taky cítím spíš hůř, protože vidím, jak mi to nesluší a ještě mám výčitky svědomí, protože to stálo spoustu peněz. Takže dělání si radosti na mě příliš nefunguje. Naproti tomu překvapivě často mi udělají radost věci, od kterých to vlastně nečekám, věci, do kterých se mi nechce. Třeba odškrtnout si ze seznamu úkol, odfajfkovat si ho takovou tou tlustou čárou, to mi dělá radost. Nebo převléknout si postel, vyčistit si boty, nebo někomu s něčím pomoct. To jsou věci, které vlastně předem si od nich příliš neslibuju, že mi to zlepší náladu, ale překvapivě často to tak funguje. Docela zajímavou lekci jsem před pár dny v tomhle směru dostala od svých dvou dcer. Bylo to v době, kdy byl v Praze ještě sníh a my jsme o víkendu šli bobovat do parku, do Rýgráku. A mně se hrozně ale nechtělo. Já jsem chtěla zůstat doma a pít čaj a dívat se na ten sníh z okna a ne podupávat tam na cestičce v Rýgráku a klepat se zimou. Takže jsem tam stála na tom kopci a byla jsem tak trochu otrávená, říkala jsem dětem, tak ale už půjdem, ještě si to dvakrát sjeďte a už půjdem. No a oni si to dvakrát sjeli a pak mě přemluvili, že nakonec si to jednou sjedu s nima. A já jsem nasedla na ty sáňky, řekla jsem teda tak, dobře, no, nasedla jsem na ty sáňky, odrazili jsme se, já jsem tak zvedla nohy, abych nebrzdila v tom sněhu. Rozjeli jsme se opravdu rychle dolů a v tu chvíli, když jsem cítila ten vítr a ten sníh, který mě stříkal do obličeje a nakonec jsme zabrzdili dole na té vyježděné asfaltové cestičce, tak ta deprese nebo ta otrávenost, kterou jsem předtím cítila, mě úplně vyletěla z hlavy a najednou jsem cítila příval energie, o které jsem vůbec předtím nevěděla, že ji mám, že tam někde ještě je. A vlastně teprve ve chvíli, kdy jsem jela z toho kopečka, tak se mi podařilo přestat myslet na to, že bych v tu chvíli chtěla být někde jinde, že bych chtěla být doma a pít ten grog a být v teple a nebýt tam na tom kopci. A prostě jsem o tom přestala přemýšlet a v tu chvíli jsem byla tam, kde jsem byla právě teď a tady v tu chvíli a soustředila jsem se skutečně jenom na to, co jsme v tu chvíli dělali, na tu jízdu z kopce. A bylo to neuvěřitelně osvobozující, příjemné a bylo to to, o čem mluvím, když mluvím o štěstí. Takže to je vlastně něco, co pokládám za úplně nejdůležitější a co jsem vám tady dneska chtěla říct. Že si myslím, že šťastní nemůžeme být nikde jinde, než tady právě v tuhle chvíli a
nemá cenu přát si být šťastný, až se splní nějaké podmínky, nebo až budeme někde jinde, než kde teď právě jsme, protože štěstí se odehrává jenom teď a tady. Děkuji vám.